Píš to, v čem spatřuješ hlavní příčiny dnešní porážky? Asi ve všem, protože Olympiakos byl ve všem důraznější, ve standardkách důrazný, co jsme si říkali, že je jejich nejsilnější stránka, tak jsme dostali 3 góly ze 4 ze standardek, což je prostě nepochopitelný a asi ve všech aspektech hry nás dneska Olympiakos předčil a postoupil zcela zaslouženě. Olympiakos na nás hodně vlítnul, přesto jsme to přežili, první poločas 0-0. Co jste si pak říkali v kabině před tím druhým? Takže je to stále 0-0 a že musíme vstoupit trochu líp než v tom prvním poločase, protože těch prvních 15 minut bylo strašidelných, jenom nás mleli. Takže jsme potřebovali si toto vstoupit trochu líp a říkali jsme si, že musíme co nejdůle držet 0-0, že oni začnou být trochu víc nervózní, že nám prostě stačí střelit ten gol. Věřili jsme, že ten gol vstřelíme, ale bohužel ze standardky Guilherme udeřil po tom, co si odskočil z přední tyčky a pak už se to nějak sesypalo. Teď nás tady čekají Antwerpy, bojují o Evropskou ligu, tak bude teď hlavním cílem těch následujících to hodit za hlavu a soustředit se na tu Evropskou ligu? Tak samozřejmě bereme tohleto jako na úspěch, určitě jsme chtěli dojít dál v lize mistrů, ale bohužel teď už nám nic jiného nezbývá, než to hodit za hlavu. Samozřejmě nás to všechny mrzí, že jsme nějaký ten cíl v lize mistrů nesplnili. A teď se musíme soustředit na příští čtvrtek na zápas s Antwerpama a udělat všechno pro to, aby jsme postoupili v evropské lize. Za začátku na nás hodně vlétli, přesto jsme první poločas přežili 0-0. Co jste pak říkal mužstvu v kabině? Tak my jsme to přežili ze štěstím, protože tušíme v první minutě nastřelili tyčku a my jsme v těch standardních situacích, které dneska byly hodně, hodně důležité, protože my jsme ze 4 gólů dostali 3 ze standardek, tak prostě oni to kopali velice dobře, dostávali se vlastně do gólových příležitostí a nejenom v tom, jako oni samozřejmě i po téhle stránce byli výrazně lepší, takže z toho pohledu postoupili soupeř, který si to zaslouží a my hold musíme respektovat, že dneska jsme na něj neměli. Čeká nás tedy boj o Evropskou ligu s Antwerpy, do toho samozřejmě ještě domácí liga, tak bude teď hlavním cílem to co nejdřív hodit za hlavu? Tak to určitě, jako já si myslím, že jsme v těch kvalifikacích se potkali vlastně za tu dobu, co jsem v Plzni, s nejlepším mužstvem a ono to tak prostě je. My jsme teďka v období, kdy trošku i to mužstvo obměňujeme a možná to bude chvilku trvat, než to všechno sedne, ale já se na toto nechci vymlouvat, prostě dneska Olympiakos jasně lepší a zasloužený postup. Kovi, v čem dneska vidíš hlavní příčiny porážky? Tak hlavní příčiny asi rozhodly, bych řekl, ty 3 standardní situace, které oni proměnili v góly. Věděli jsme, že mají nebezpečný, jsme se na to připravovali. Generálce tedy dali vlastně všechny 3 góly s nějakým anglickým týmem. Nejlepší ty standardky nedělat, bohužel ty hráči mají takovou kvalitu, že nás dokážou zatlačit, dojít si pro faul a prostě 3 využili. A v tom byl asi ten největší rozdíl. Samozřejmě fotbalové byly asi dneska taky trošku lepší nebo o dost. Ale říkám, škoda těch standardních situací, no, kdyby jsme co nejdýl drželi ten rozhodný výsledek, tak by nám to asi hrálo víc do karet. Šel si do hry za stavu 1-0, s jakými pokyny? Tak zkusit vlastně uhrát něco dopředu, ideálně přihrát nebo dát nějaký gol samozřejmě na 1-1, no, což ale hnedka v zápětí jsme dostali 2 slepený góly a už to bylo obrovsky těžké. Míříme tedy do předkola Evropské ligy, kde nás čekají Antwerpy, tak bude teď důležité to hodit za hlavu. Jo, tak ale nejdřív určitě si podívat na ty chyby, které jsme dělali, aby jsme se to z toho poučili a už se to neopakovalo a ještě nás čeká vlastně ta Bohemka, takže musíme i v lize vyhrávat, takže půjdeme zápas od zápasu a musíme spravit trošku náladu už teďka s Bohemians. A když teď nebudeme myslet na tu ligu, bude teď hlavní cíl se probojovat do základní skupiny Evropské ligy? No 100%, my to máme i na tom tady stavěný v Plzni, takže nic jiného než skupina Evropské ligy pro nás teďka neexistuje.